Podobně jako v případě konzole PlayStation 5, i na konto nových Xboxů se nám sešla celá řada dotazů. Na některý z nich jsme odpovídali na webu, na některý třeba na YouTube nebo na Discordu. Velká část z nich se ovšem opakovala a proto jsme se stejně jako u PS5 rozhodli sebrat ty nejčastěji zpokládané dotazy a odpovědět na ně v jednom uceleném videu a na něj se právě díváte. Pojďme se do toho pustit. Pojďme do toho, Zdeňku, Začátek bude takový jako lehký na rozehřátí. Pověz nám, jaký je přesně rozdíl mezi Xboxem Series X a S? Jo, to je nejjednodušší otázka. Těch rozdílů je samozřejmě strašně moc, ať už v velikosti těch zařízení, samozřejmě ve výkonu, samozřejmě v ceně. Ten důvod, proč jsme tuto otázku vlastně vybrali a zařadili, je ten, abychom možná ty nové Xboxy vymezili vůči dvěma verzím PlayStation 5, který se od sebe liší jenom tím, že nemají tu mechaniku v tom jednom případě a v tom druhý mají jinak hardware, jsou stejný. Xboxy, tak jak přišly na trh 10. listopadu, tak opravdu jsou odlišný, je nutný na to neustále myslet, je nutný neustále myslet na to, že jedna konzole je výkonnější než druhá, samozřejmě Xbox Series X je tím výkonnějším modelem, i ta absence té mechaniky je určující pro spoustu dalších věcí, jako je zpětná kompatibilita, v případě máte li spoustu her na discích, k tomu se dostaneme za chvilku a ta cena je taky třeba pro někoho lákavá, ale ve výsledku přivědomí toho, že na Xbox Series S si budete moci do budoucna pořizovat výhradně digitální tituly, tak pak třeba může i růst v průběhu těch let, tak jak nebudete moci využít toho, že třeba diskový verze her bývají levnější nebo se dají sehnat v bazarech. Ale je prostě mít nutný na paměti, že ty konzole nejsou stejný a když někoho pošlete, aby vám koupil k Vánocům, nebo vy sami nad tím přemýšlíte, tak asi nepřemýšlíte jenom na tou cenou, ale i nad těma těma okolnostmi, které se s tím pojí. Na druhou stranu asi nemáme moc šanci v tomhle videu teď tady rozebírat hardwareové specifikace, rozebírat prostě ty Nějaké další odlišnosti. Ale jsou to prostě jiný konzole, jinak výkonný, jinak fungující. Když si přinesu nový Xbox domů, ať už je to S -ko nebo X, -ko, můžu se přihlásit se svým stávajícím účtem. Určitě ano, je to jedna z těch věcí, kterou Microsoft dělá v rámci té zpětné kompatibility, mnohokrát proklamovaný, něco, co už si možná ani neumím představit jinak. Prostě po vás Microsoft nebude chtít, abyste spálili most za vším, co jste dělali na Xboxu One, potažmo Xboxu 360 a opravdu můžete vzít svůj účet, přihlásit se v identickém dashboardu Xboxu Series S nebo X, identickým samozřejmě v porovnání s Xboxem One a v momentě, kdy se přihlásíte pod svým uživatelským jménem a pod svým heslem, tak uvidíte všechny vaše kamarády, veškerý váš progres, to znamená všechny nalovené achievementy, uh, progres v těch hrách jako takových, ty hry samotné v těch knihovnách, uh, který máte k dispozici, přátelé a tak dále. Takže ano, uh, ten účet je sdílený, logicky. Znamená to tedy, že si můžu zahrát i hry ze starších Xboxů na tom novém modelu? Jedna z velkých věcí pro Xbox určitě, uh, někdo si z toho teď, teďka může třeba dělat trochu legraci, že uh, Xbox nemá žádný svoje uh, launchové exkluzivity, které by prezentovaly výkon té konzole, ale má. Microsoft už dlouho dopřed mluvil o tom, že nový Xbox, ať už Sko nebo Xko, přichází právě s tím, že umožňuje hráčům hrát tisíce do té doby vydaných her ze všech generací konzole Xbox. To znamená první Xbox, Xbox 360, Xbox One a logicky prostě můžete, pokud ty hry máte, tak si je tam zahrát. Samozřejmě se s tím pojí určitý nějaký detaily, digitální věci, musí být dostupný v programu zpětní kompatibility, tak abyste si je mohli na těch nových konzolích zahrát a to nezahrnuje úplně třeba výhradně celou tu knihovnu, kterou uh, Xbox v těch letech nabídnul, ale pokud třeba máte ty disky a koupíte si Xbox Series X, tak tam bez omezení prostě můžete uh, se do toho pustit. Když už si takovou starší hru na novém Xboxu pustím, můžu se těšit na lepší grafiku, rychlejší nahrávání nebo plynulejší, stabilnější frame rate? Tohle není úplně jednoduchá otázka, nebo to otázka ještě jednoduchá. Ta odpověď nebude úplně snadná, protože to uh, nepřichází s žádným pravidlem. Uh, není tady žádný pravidlo, že by všechny hry z předchozích generací uh, byly vylepšeny v tomhle a v tomhle ohledu. Že by všechny se uh, ukázaly na novém Xboxu, respektive na televizi, ke kterým je nový Xbox připojený ve vyšším rozlišení nebo s vyšším frame ratem. Uh, Je to opravdu případ od případu a myslím si, že. Uh, Bezpečně se dá mluvit o tom, že se ty hry můžou potenciálně rychleji načítat, než si načítali do nebo na těch starších konzolích. Ale opravdu vlastně nutný sledovat individuálně u všech těch her to navýšení toho rozlišení případný nebo navýšení těch snímků. A je to něco, co prostě nejde exaktně říct, i vzhledem k tomu, kolik těch her vlastně k dispozici je. Můžu použít i předchozí uloženou pozici? To znamená, hrál jsem tu hru naposledy na dosluhující generaci a přesto se chci přesunout už na nový hardware, ale pokračovat v rozehraném saveu. Uh, ono se to hodně pojí právě s tím účtem, který můžete logicky tedy připojit, respektive přihlásit na nových konzolích od Microsoftu. A pokud máte ty vaše savy uložené v cloudu, jakože je to defaultně nastavený jako automatický, tak se vám před spuštěním té hry na nový konzoli uh, ta konzole se bude snažit sesynchronizovat ten stav, který hmm. je na tom cloudu uložený. A při této příležitosti Microsoft učinil takový vstřícný krok vůči hráčům, kdy Tuhle funkci, která byla na Xboxu 360 poplatněná, to znamená ukládání hmm. saveů do cloudu, tak ji před vydáním konzole Xbox Series S a X taky nabídl hráčům zcela zdarma. Čili pokud máte Xbox 360, tam máte uložené hry, tak nemusíte mít aktivní členství Xbox Live Gold a můžete si tedy ty savey nahrát do cloudu a na nové konzoli je prostě použít pro tu hmm. synchronizaci. Ale ty savey jsou zase kardinální součástí toho programu zpětní kompatibility. Je možný přesunout stažené hry rovnou na novou konzoli? We'll be right <laughs> back. Určitě hodně podobně jako v případě, jako v případě PlayStationu. Máte těch možností hned několik. Můžete ty vaše stažené hry, které máte stažený v Xboxu One, budeme to používat třeba jako, jako příklad, tak můžete je přetáhnout do nové konzole pomocí kabelu, to znamená pomocí LANu, pomocí internetového nebo ethernetového kabelu. Máte možnost je přesunout po domácí síti, pokud ty konzole jsou zapojené do jedné síti. Máte možnost přenést přes internet, prostě přes Wi-Fi, klasicky mezi sebou, anebo můžete použít to externí úložiště, kdy tedy nahrajete nebo už možná máte na tom externím úložišti nějaký hry uložený mm -hmm. a pouze ten disk vlastně přepnete z jedné konzole do druhé a je to vyřešený navážu tam, kde si skončil. Můžu tedy ale i hry, které mám uložený na externím úložišti rovnou na novém Xboxu spustit, tedy myslím spustit z toho externího disku třeba? Je to možný. Je to možný u her, které tedy nejsou psaný nebo nevycházejí přímo pro Xbox Series S a X, takže veškeré, veškerá nabídka těch her vlastně starších z pohledu té nejnovější konzole, tak může běžet přímo z toho externího disku. Vy logicky musíte ale myslet na to, že ten disk má mít nějaký parametry, musí mít USB 3.1. A musí být formátovaný tak, jak to ta konzole chce, ale to už máte, pokud už tam mm. nějaké ty hry jsou, protože to formátování v Xboxu one probíhá úplně stejně, jako by probíhalo formátování v nový konzoli. A ty hry, které prostě tam máte, tak můžete úplně v pohodě spustit a hrát. Ale neplatí to na všechny staré hry. Mm. Ty starší tituly, které se dočkaly nějakého vylepšení pro Xbox Series S a X, tak je nutný přesunout zpátky na to interní úložiště, na to SSD, tak aby právě ty vylepšení, které se. Většinou týkají toho, že uh, přichází nějaký optimalizovanější, rychlejší přístup k těm datům, tak aby uh, mohly fungovat. Čili hmm. na to taky musíte pořád myslet, aby to prostě nebyly hry nějakým způsobem vylepšené. Ale veškerá ta zpětná knihovna od prvního Xboxu až po Xbox One uh, může běžet z externího disku. Těch rozdílů mezi SK a XM už jsme se dotknuli, ale jak je to právě ve vztahu k tomu úložišti? Hmm. Nabízí ty dvě konzole různý prostor pro naše data? Uh, je na to nutný myslet i vzhledem k tomu, jak hry uh, BobTyne ve smyslu té vlastní velikosti, GB. Ano, ty rozdíly jsou, zatímco Xbox Series X nabízí 1 TB, tak to má napsaný na krabici, ale pouze 802 GB pro vaše vlastní data, mm -hmm. tak Xbox Series S má na krabici napsáno, že nabízí 500 GB úložiště, ale z toho máte k dispozici vy jenom 364 GB. Takže i to je třeba pro někoho určujícím faktorem, jakou tu konzoli si vlastně nakonec vybrat. Můžu to úložiště rozšířit a teď se neptám právě na ten externí disk, na ten staršího typu, mm -hmm. o kterém jsme se bavili, předtím, ale plnohodnotně rozšířit tak, abych tam mohl i na to nějaký případný rozšířující úložiště ukládat tituly, které tedy potřebují čerpat ze všech těch výhod nového Xboxu? Je to možný. Se startem prodeje konzole Xbox Series S X se do obchodu dostala i ta rozšířující karta, Oni to de facto, ale vlastně další disk, SSDčko. Zatím v tuhle chvíli je to proprietární zařízení od Seagateu. Stojí v České republice kolem 6200 až 6999 Kč. Mm -hmm. nemusí být ještě v tuhle chvíli dostupný v českých obchodech, zatímco ta konzole už třeba dostupná byla. A to je ta možnost, jak si tedy rozšířit tu vnitřní paměť té konzole a nepřichází s tím ani žádné omezení ve smyslu toho, že byste třeba museli z té rozšířující karty nebo toho rozšířujícího disku ty hry přesouvat na to interní SSD, mm -hmm. protože ta karta se zasouvá do zadní strany té konzole v obou případech a zasouvá se vlastně do slotu, který je přímo na základní desce té konzole. A umožňuje právě ten maximální možný, uh, nebo maximální možnou rychlost toho, toho čtení a zápisu. Takže uh, pomocí této neúplně levné varianty v tuhle chvíli, alespoň prozatím, tak uh, máte tedy možnost si to navýšit, uh, navýšit o 1 terabyte. Co je služba Smart Delivery a k čemu je hráčům na Xboxu dobrá? Uh, tím se vlastně malinko vracíme, možná i k uh, těm hrám, jako takovým, nebo k tomu vylepšení, který se ty hry potenciálně můžou dočkat, a tady už asi nejenom ty staré hry, ale i ty, i ty nové, které teďka třeba vycházejí. Smart delivery je program. Nazvaný tímhle způsobem od Microsoftu, který vám zaručí, že v danou chvíli můžete nebo budete hrát tu nejlepší možnou verzi, kterou vám dovoluje váš hardware spustit, zobrazit a mm -hmm. nechat hrát. Takže jednoduše se to dá představit tak, že pokud objevíte hru, která je ve smart delivery, a ta indikace přichází třeba v Microsoft Storeu nebo v obchodě obecně, pokud si tu hru kupujete, tak máte zaručeno, že když si ji kupujete na Xbox One, a je to třeba nějaká novinka, Cyberpunk 2077, takže vývojáři, zaručej, že někdy v budoucnu, nebo možná už s vydáním té hry, v ten den, kdy ta hra uh, vychází, tak uh, máte tedy možnost vlastně si ji pustit na nový konzoli a víte, že se vám k tomu dotáhne nějaký ten next gen upgrade mm -hmm. a vy ho tam budete mít dispozici, bude v dispozici zdarma a vy budete moci tedy hrát tu hru třeba ve vyšším rozlišení nebo za doprovodu vyššího uh, snímkovacího nebo vy, uh, vyšší frekvence snímku. Uh, Microsoft uh, zaručil nebo mluví o tom, že uh, hry, které vychází uh, z uh, jejich vlastních studií, Xbox Studios, takže tuhle tu funkci mít budou a vždycky ti zaručí, že prostě mm. na Xboxu Series S a X budeš rád tu nejlepší možnou verzi. Co je na druhé straně funkce Quick Resume, ale lze ji aplikovat i na hry, který mám na fyzických nosičích, nosičích, nebo je to jenom pro digitální verze? Quick Resume, a pořád si to myslím, je jedna z nejlepších nových funkcí Xboxu. Je to možnost vlastně rychle přepínat mezi hrama, který si měl spuštěný, předtím než si hrál nějakou jinou hru. Ten proces jsme tady popisovali, ten stav té hry, který je zapsaný v operační paměti se uloží na to SSD. tuť možná i ten důvod, proč nemáme k dispozici celý terabyte nebo celých 500 GB plus minus. A je to funkce, která uh, taky nejde úplně jednoduše popsat ve smyslu toho, kolik her se tam vejde, nebo jakým způsobem, uh, jakým způsobem bude zaručená třeba ta kompatibilita, protože ne úplně všechny tituly bytích je spíš méně než víc, to umějí. Ale jak říkám, je to prostě možnost rychle přepínat mm -hmm. mezi těma hrama a vždycky se vrátit do nějakého stavu, který si měl předtím, než si přepnul do jiné hry. A co se týče té tý druhé otázky nebo pod otázky, jestli to funguje nebo nefunguje u diskových verzí, mě to hrozně zajímalo. E, taky vlastně jsem to chtěl jako vyzkoušet a překvapivě to funguje i právě s diskovými verzema. E, pokud máte hru, která tedy podporuje Quick Resume, ale jak říkám, těch je většina a máte ji na disku, tak v momentě, kdy ten disk třeba vytáhnete prostě na tvrdo během rozehrané hry, mm -hmm. vytáhnete ten disk z mechaniky, tak vám to samozřejmě vyhodí tu hlášku, jakože abyste mohli pokračovat, zpátky disk, anebo se musí aplikace zavřít. Vy tu hru prostě zavřete, dáte close, e, zvolíte Nějakou jinou hru, anebo tam dáte třeba i jiný disk, to je úplně jedno. Mm -hmm. A hrajete, fungujete nějakou dobu, tak v momentě, kdy se zase vrátíte k tomu disku, který jste měli, tak ten stav je prostě uložený, zapamatuje si to, načte tu hru, umožní jí spustit, ale rovnou do toho resume. Tak to mi vlastně přijde docela fajn, že i tímhle svým způsobem to funguje. Nicméně sám Microsoft říká, že je to funkce optimalizovaná pro digitální hry, logicky, protože hmm. tohle vyžaduje několik dalších kroků a ne třeba všichni to takhle budou chtít využívat. A co je ještě zajímavé, funguje to i u onlineových her, ale tam vás to logicky nevrátí na místo, kde jste byli Jasně. předtím na serveru vrátí vás to do hlavního menu. Je možný hrát na Xboxu series S a X hry s pomocí streamování Remote Play? Uh, ano, je to možný. Uh, Xbox series uh, S a X podobně jako Xbox One nabízí přes uh, tu aplikaci, kterou si můžeš stáhnout do mobilního telefonu a pozor pro streamování z vlastní konzole, nikoli v xCloud, ale streamování z vlastní konzole je ta aplikace kompatibilní i na iOSu. Mm -hmm. uh, takže na iOSu, na Androidu máš aplikaci, kterou si tedy stáhneš a až to spáruješ se svojí konzolí, tak hry, které jsou uložené na tvý konzoli nebo tam má strčený disk, a který vlastně by šli hrát u televize, tak si můžeš do toho mobilu uh, posílat. A co je důležité říct, tak v tuhle chvíli nefunguje kompatibilita s PC Windows aplikací, uh, ten mm -hmm. Xbox Companion app. Uh, to zatím funguje pouze pro Xbox One, uh, to streamování do ano. počítače z konzole, ale um, sám Microsoft říká, že je to něco, co by mělo v rámci několika dní nebo týdnu mm -hmm. doskočit a tudíž byste měli mít tedy možnosti uh, streamovat ten obraz i do počítače. A bohužel s tím ale Přichází omezení, že ten stream v tuhle chvíli neběží a těžko říct, kdy vůbec poběží ve 4K. To mhm. zatím nefunguje. Je možný z konzole streamovat rovnou na internet. Uh, jo, to taky je možný, ano. A to streamování vlastně probíhá v těch režimech, který nabízí samotná konzole pro zobrazení. A ačkoliv Xbox One uh, X, ten nejvýkonnější mm -hmm. Xbox One, uměl streamovat ve 4K, tak to uměl jenom ve 30 FPS. Nová konzole, která nabízí hry ve 4K a 60 FPS, samozřejmě ne všechny, ale uh, má tu možnost, tak ti umožní právě streamovat i ve 4K, 60 FPS třeba na Twitch nebo na YouTube. Uh, a je to vlastně všechno řízené za pomoci toho nový. Do tlačítka pro, pro sdílení případně toho centra, který bylo přepracovaný pro nový Xbox Dashboard. Takže funguje to, ale musíte mít taky poměrně rychle internet, abyste to zvládli v nějakým uspokojivém bitrateu posílat ven. Budou hry pro Series X a S k dostání taky pro předplatitele v rámci programu Games With Gold? <laughs> Já bych řekl, že do budoucna je bezpečný říct, že ano, protože ten program neskončil s tím, že vyšel nový Xbox, ale zatímco PlayStation už v tuhle chvíli, byť v takovém tom jako speciálním režimu, nabízí nebo nabídne Bucks tedy jako PlayStation mm -hmm. 5 hru, tak zatím Microsoft nic takového nepřináší v tuhle chvíli. Takže prostě listopadová nabídka je bez hry, která by byla přímo napsaná pro Xbox Series S a X, ale ono se to do velké míry právě dotýká i té zpětní kompatibility. A té skutečnosti, že prostě Microsoft chce, aby ty konzole mezi sebou fungovaly, tak nějak mm -hmm. jako par to par, ale jak říkám, je téměř jistý, že do budoucna výhledově několik měsíců dopředu, že tam prostě začnou padat hry, které uh, budou uh, vycházet pro Xbox Series S a X. Pokud takový nějaký exkluzivity mm -hmm. přijdou, nebo to budou třeba hry, které právě budou uh, nějakým způsobem vylepšené. Uh, natolik, že by je nešlo vylepšit jenom tím uh, nějakým upgradem, mm -hmm. že prostě budou nějaký nativně napsané hry pro, pro nový konzole, ale časem určitě dorazí. Předplatný Xbox Live Gold si musím platit i v případě, že chci hrát hry v multiplayeru. Platí to ale i pro free-to-play hry, které chci hrát hmm. online? Bohužel na tomhle se nic nezměnilo. Dopusud na Xboxu One to takhle fungovalo. Museli jste si platit předplatný Xbox Live Gold i pro hry, jako je Fortnite, třeba například, hmm. prostě free-to-play multiplayerové záležitosti a Microsoft z tohohle z toho pravidla nějak neustoupil, nějak ho nezměnil. Čili zase trochu jinak v porovnání s PlayStationem, kde free-to-play hry přes multiplayer se hrát dají bezplatně, bez nutnosti mít hmm. PlayStation Plus předplatný, tak na Xbox pořád musíte ten měsíční poplatek Microsoftu dávat. Jaký režimy zobrazení a jaký rozlišení nový Xboxy podporují? V tomhle ohledu je Xbox kráčům přívětivější, víc nakloněný, protože těch režimů je víc než na PlayStationu 5. Vedle 1080p a 4K, který by si očekával pro televize, tak je k dispozici i režim 720p, pokud bys měl z nějakého důvodu chuť si to zahrát na nějakým menším monitoru nebo monitoru, který prostě nepodporuje úplně Full HD nebo televize, HD ready, ale umí i těch 1440p, kolem kterých se pořád tak tancuje, čili hráči, kteří si připojují herní konzole zejména k nějakým herním monitorům, tak mají tedy možnost nechávat si posílat obraz v nativním 1440p bez nějakých upscalů, downscalů, nějaký degradace toho obrazu. Má konzole taky optický audio výstup, jako to měl Xbox One? bohužel ne. Na tomhle místě oba výrobci konzolí udělali tu změnu, takže ani PlayStation 5, ani Xbox Series S a X nemají optický výstup na audio a počítá se s tím, že ten tvůj výstup využíváš z televize nebo z monitoru, hmm. prostě z nějakého zobrazovacího zařízení a tím pádem tedy přepojíš prostě přes HDMIčko I obraz, i zvuk, ale existuje i rozvojka kde můžeš vlastně přes HDMI si rozdvojit hmm. ten výstup. Do televize vlastně potlačíš, aby šel zvuk přes HDMI a vypojíš to přes tu rozdvojku. Ale to už je trochu, to už je trochu problematičtější. Je možný ke konzoli novému Xboxu připojit nějaký VR headset, třeba PC? -čkovej? Já reaguji na jedno z našich čtenářů, který nám naposílal spoustu různých fotek nějakého VR řešení pro, pro Xbox ale musel jsem mu bohužel odpovědět a vám tedy i tady odpovědět, že Microsoft žádný vlastní svoje řešení virtuální reality pro konzoli Xbox nemá, nevlastní a zatím ani neznáme žádný jako náznaky či plány toho, že by se to mělo do budoucna změnit. Na druhé straně byste se mohli ptát, existuje něco jako Windows Mixed Reality, nějaká kompatibilita headsetů třetích stran, ale ty nejde prostě připojit ke konzoli Xbox Series S a X a zůstávají v podstatě hájemstvím jenom Windows a prostě virtuální realita je v tuhle Chvíli uh, Xboxu odepřená. Můžu ale připojit třeba přes Bluetooth bezdrátový headset? taky častý dotaz. Uh, Bluetooth máme asi všichni, nebo nějaký sluchátka, který používáme a který bychom chtěli pro to pohodlí používat právě i s uh, Xboxem, ale Microsoft se vrací ke svým dřívějším vyjádřením a vysvětluje, že pro, uh, alespoň tedy z jejich pohledu, pro herní účely není Bluetooth podle nich vhodný kvůli mm. latenci a tudíž musíme říct, že Bluetoothový sluchátka nepřipojíte k konzoli Xbox Series S ani X, stejně jako jste nemohli připojit ani k Xboxu One. Ale je tady samozřejmě spousta jiných možností, použít nějaký svoje vlastní sluchátka. Tím asi nejjednodušším je připojit je do bezdrátového ovladače, protože tam je klasický třeba půl milimetrový jack, takže vlastně úplně jakýkoliv sluchátka budete mít, tak se tam můžete strčit, můžete se dát do uší a na základě toho, co to je za sluchátka, pak teda vnímat ten zvuk. A je tady pak samozřejmě i možnost použít a zase spíš jenom některý vybraný modely, a jsou to většinou modely právě herních sluchátek, mm -hmm. nikoliv nějakých mainstreamových na poslouchání, který mají USB klasický dongle takový mm -hmm. ten bezdrátový, tak některý funguje. Třeba nějaký sluchátka od Razeru jsem koukal, že to podporují, takže dáte do konzole prostě jenom ten dongle, spárujete to a můžete poslouchat bezdrátově. Případně pak je tady samozřejmě ještě několik certifikovaných, oficiálních, dalo by se říct, sluchátek bezdrátových, který se vlastně připojují přímo k té konzoli bez nějakého donglu a fungují, ale ty jsou poměrně drahé, nejsou tak dostupné a prostě byste si je museli koupit speciálně jenom pro tenhle účel. Ale myslím, že kombinace bezdrátový ovladač a nějaký sluchátka k tomu připojený, tak vám pořád tu mobilitu nebo nějakou volnost relativně dávají a nabízejí. Je pravda, že Xboxový ovladač můžu pořád nakrmit klasickými tuškovými bateriemi? Je to tak. Spoustu lidí to překvapilo, ale Microsoft v tomto ohledu změnu neučinil, takže ano, přímo v balení Xboxu Series S a X se vedle nebo možná v tom pitlíku, kde je přímo nový ovladač, tak se nachází i dvě baterie, které. Musíte do, tý, do toho ovladače umístit tak, aby ten ovladač fungoval. Ale je tady samozřejmě možnost, jak to obejít, jak tam baterky nedávat. Můžete si koupit klasický nabíjecí battery pack, který mm. je dostupný i pro ten ovladač předchozí generace a sdílej stejnou velikost té kolíbky, takže vám to bude fungovat. Microsoft říká možná ne ve 100%, protože někdy ty neoficiální batery packy mm. jsou o trochu menší nebo o trochu větší, prostě tam tak trochu jako nedoléhají, čili to nemusí úplně. Přesně sednout, ale většina by měla sedět zvláště oficiální. Nový Xboxový ovladač má taky speciální tlačítko, který je určený pro sdílení obsahu, sdílení obrázku nebo třeba videí. Můžu to stejný tlačítko používat pro tuto funkci i při hraní na Xboxu One? Ano, jde to funguje to. Jak už jsem tady i naznačoval a říkal, tak Xbox Series S a X sdílí vlastně stejný dashboard jako Xbox One v tuhle chvíli. A je to funkce, která úplně stejným způsobem běží právě i na té starší generaci konzolí. Čili když připojíte. Ten nový ovladač k Xboxu One a zmáčnete to tlačítko, tak se dostanete buď to už rovnou k těm funkcím, které jsou na to namapované, když te se dají trochu změnit, případně do toho centra, uh, toho sdílení nebo, mm -hmm. nebo nahrávání a pořizování těch záznamů. Takže jo, funguje to uh, i zpětně. Z toho, co jsme řekli, jasně vyplývá, že nový ovladač můžeš použít na tom Xboxu One, ale můžu ovladače z Xboxu One, klasický Gamepad od Microsoftu, připojit k Xboxu Series S nebo X a hrát na něm, nejen hry v rámci zpětní kompatibility, ale i ty nové. Mm -hmm. uh, ano, jde to, protože. Ačkoliv pár rozdílů tam je ve smyslu toho, jak jsou zpracovaný ty ovladače, ten předchozí a ten aktuální, například v D-padu, kde už není ten klasický kříž, ale vlastně takový, to, takový to kolečko s těma vystoupenýma stranama, podobně, jako to bylo na těch ovladačích Elite, tak jinak jsou ale v zásadě stejný. Jsou stejně vytvořený, mají stejné funkce, stejnou stejný způsob vibrací mm. i, i, i v těch triggerech, Takže ty ovladače opravdu jsou kompatibilní navzájem těch generací konzolí a když tady máte doma koupený dva tři, čtyři další ovladače k Xboxu, tak uh, můžete prostě normálně klasickým způsobem spárovat, uh, případně přes kabel, uh, spárovat s tou novou konzolí a používat je zcela plnohodnotně uh, i na těch nových hrách. A co ostatní příslušenství, to taky funguje původem z Xboxu na nový konzoli? Uh, myslím, že už to vlastně kopíruje uh, navzájem to, co jsem tady řekl o těch ovladačích a kopíruje to i tu snahu Microsoftu tedy zaručit těm hráčům co nejsnažší přestup na tu novou mm -hmm. generaci. Takže ano, Microsoft říká, že drtivá většina uh, příslušenství, které měli k dispozici na Xbox One, a právě to můžou být i nějaké letecký páky, speciální arcade ovladače, můžou to být samozřejmě i nějaké volanty mm -hmm. a tak dále, tak by měly být kompatibilní uh, s novým Xboxem. Uh, ten seznam není, já jsem se koukal na FAQ Microsoftu, uh, jestli existuje prostě nějaký seznam, on mm -hmm. by byl asi dost dlouhý, ale není, neexistuje. Nicméně zase, myslím si, že je bezpečný říct, že prostě drtivá většina normálně prodávaných věcí, které si každý hráči pořídili pro nějaké speciální záležitosti, tak prostě bude fungovat. Na drtivý většině propagačních fotek, ale i videí máme možnost vidět nový Xbox, která stojí na výšku, konec konců nahoře má i takový ty výdechy, mm. připomíná trošku takový ten komín, který je celý uspůsobený tomu, aby ten odvod tepla byl co možná nejefektivnější. Můžu ale konzoly položit taky mm, horizontálně? Jo, jo, je to možný. Přímo na té konzoli jsou čtyři takový gumové nožičky na jedné z těch stran, který vlastně naznačují to, že je to zcela legitimní nebo Microsoftem i doporučovaný nějaký způsob, jak tu konzoli umístit, pokud byste nechtěli, aby vám tedy stála vedle té televize, takže ji prostě jenom otočíte o 90 stupňů a leží vám. Je to bezpečný, nikam nesklouzne, nikam nespadne a tak dále, takže nemusíte řešit žádný ani stojánky nebo nějaký takovýhle věci. Ale co je důležité říct, tak já sám jako uživatel jsem vlastně narazil na to, že když ta konzole vedle té televize stojí, a já Mám příliš místa na bocích toho hmm. televizního stolku, tak vlastně jako je fajn, vypadá hezky, nikde nezaclání, ale v momentě, kdy vlastně položíš horizontálně, tak ji musíš úplně celou dát mimo televizi, protože většinou ty televize jsou relativně nízko od toho stolku hmm. a ta konzole je dost vysoká, když hmm. leží, takže vlastně by vám zaclánila do, do toho obrazu a třeba u mě doma by to vlastně ani moc nešlo a prostě bych to už ani neměl kam dát, takže já ji mám na stojáka. I poslední otázka se týká odvodu tepla, toho zahřívání. V posledních dnech někteří z našich čtenářů a diváků se ptali na to, jestli se náhodou nový Xbox nezahřívá nějak víc, že viděli na internetu nejrůznější zmínky stran tohoto, potenciálního problému. Je to tedy problém, nebo se jedná o nějaký jako milnou informaci, která se šíří? Mm, já nemám žádný exaktní data ve smyslu toho, aby jsem měřil teploty nějakým bezdrátovým nebo nějakým laserovým, laserovým, teploměrem, jak moc se zahřívá nebo nezahřívá. Ale pokud bychom to očesali na nějakou jako obecnou představu, tak ta konzole se zahřívá. Zahřívá se, protože je to zařízení, který nějaký teplo samozřejmě generuje. Nahoře ten větrák, který to teplo vyhání z té konzole ven, tak logicky generuje jako teplej vítr nebo teplej nějaký vánek. Takže ta konzole se zahřívá. Co vás jako uživatele může překvapit, je to, že když tu konzoli uspíte a třeba stahujete hry, ještě pořád, protože v tom uspaném režimu to samozřejmě můžete, můžete, nechat takhle stahovat, tak se pořád zahřívá úložiště a tím pádem třeba ten horní větrák ještě nějakou dobu po vypnutí konzole prostě furt běží, mm -hmm. aby, to teplo, aby to teplo odháněl pryč, ale teď v tuhle chvíli takový ty videa, fotky, jak se z těch Xboxů kouří a, a jak to vypadá, jakože hořej vevnitř, nebo něco takového, tak uh, jsou postupně vyvracený, uh, označovaný za nějaký fejky, tím, že do toho někdo fouká nějaký vape nebo nějakou hmm. elektronickou cigaretu a opravdu se nezdá, že by v tuhle chvíli se ta konzole zahřívala nějak víc, než je obvyklý, ale... Jaká je životnost, nebo jak to nakonec bude, to samozřejmě ukáže až nějaký čas, až třeba to budeme používat nějakou dobu, až se třeba i trochu zanese nějakým tím prachem, tak pak teprve budeme moci vyhodnotit, jestli je to nějaký problém nebo není. Ale určitě v tuhle chvíli zůstaňte v klidu, ta konzole nehoří. Další otázky na tebe nemám, takže ti zde moc krát děkuji za čas, který si věnoval datazům, který jsem ti já tlumočil, ale v drtivé většině z nich pochází od našich diváků a čtenářů. A vám samozřejmě děkujeme za pozornost a konec konců i za tohleto téma, který jste nám zprostředkovali tím, že jste nás pravidelně zásobovali nejrůznějšími otázkami. Snad jste si vyslechli odpovědi na to, co vás zajímalo a pokud ne, případně můžete se samozřejmě zeptat ještě přímo pod tímto videem. Tak jo, tak díky a mějte se hezky. Ahoj.